bylo pasé. Děkuji. Nemám, co bych dodala, vyčerpávající. Moc hezký. Ne hezký, ale moc hezký. Je. Krásný panorámata. Půjdeme doprava a hodláme vystoupat tamhle na ten vrchol. Zhruba 2409 metrů nad mořem. Jsem dobrý. Udělej jedničku. Hej. Tak se to máme nejpomalejší. No. Brzdička. Já ti tady takhle jdu, tady sedí nějaký květák a tady někdo papá. Ahoj. Řekl bych, poměrně výborná cesta. Jak říká paní, cestička vyšla panáš na kámen. Je to dobrý, že v hodinu 15.23 tady nejsou žádný lidi. Protože už co? Protože už odjela mavkou, ty vole. Takže jsme u té Lamze. A uvidíme, jestli to dokážeme obět. Máme zase krásně. Takže doufám, že to bude příjemná projížďka. To by šlo. Jak to vypadá? Jako dost osvěžující, asi tak. Aha. Hele. Ano. Jo. Je to dobrý nápad. Jo, dobrý. Pojďme tam. Tak musím říct, že je to docela čistý. Asi by to šlo. To je nějaký Eva a Vašek. Okay.
Přednáška z vodní elektrárny. Co, kdy, kde a jak funguje? Vyučující BC Řeháková. Nevadí, že jsem z fyziky měla vždycky trojku. Jako modelína. Sleduju tě. Dělej, dějí. Slušný. Ale hezkou tu šipku. No, tak dělej. No. To je dobrý den. Rádi. To je takový mazlivý. To děláme pěkný blbosti, já mám úplně ošoupaný břicho u tobogánu. Takže už ho vidíme, Daneček říkal, že to celkem ujde, jako že je ruce hezky. Pozor bobři. Svišti. Bobry jsme zvládli včera. Tak rozglokvěrským Václaváku. Já si myslím, že to není tak, co se úplně vyschlí. Není, vej. Jak se vám tady občerstvuje? Dobře, chutná vám tady? Ano. Na čerstvém vzduchu, v čerstvém těle, ve zdravém těle, zdravý prd. Jež. Takže z důvodu toho, že tatínek potřebuje na záchod. A jak je vidět, tak tady široko daleko není ani strom. A lidí je poměrně jak na Václaváku. Tak si myslím, že za chvíli. Budu mít asi honičku. Tak jsme teda u pravýho ledovce. Musím to teda říct já, protože oni ušli.
že já jsem vždycky pozadu, takže tak. Zrovna zapadlo sluníčko, ale doufám, že to bude, je tady super, jo, teď je to tady jako pecka, takže my šlapím dál, ale hlavně mě to hůre, jo, vzduch. Tady je značka Nebel Ledovec v roce 2000. Takže bylo poměrně dost. No, uvidíme za dalších 13 let. Naschle. Takže další mezník Kamašsal Ledovec v roce 1985. Tak stoupáme zase vzhůru. Poměrně víc vůním. Ostatním to je viditelně lépe než mě. Tak bobrovský shop s různýma fakt jako hodně hodnotnýma věcma. Každopádně jako všichni si nějakou koupíme. Takže je to superový. Máme nakoupení nějaký ty trička asi, no, takže nás v tom krámě zase přemluvili. Takže máme hlad, je 15 hodin 7 minut středoevropského času, výška 2378 metrů a právě objedáme. Je velice nádherný, pěkný den a mě to moc dneska jde. Máme samý dobroty. Já si myslím, že prostředí je vynikající. A já vrtelí. Tak koukáš, ta nová čepice. Jo, tak to je prďácká. A je prďácká. Ale to bylo triko moc. To je taky hezký. Za chvíli se vám potom přelítnu do nového krásného trika. Takže prosím vás, co to je? To je normální štrůdl. Akorát, s kejdou. No, s panou mít vanilezus. Mít vanilezuzi, aha, najá. Trošku hodně. Trošku hodně zouze. Víš hodu. Je mi ochutná čůra. Úplně se oblizuju. Chovej se tak jako bělo. Nic vás nemalo, tati, vypadáš. Ale jak jsi říkal, jak se ochutnal ten štrůdl, tak se mě připadal jako trochu hlubačka. Tak jes. Trošku postižený nějaký pán. Tamhle nějaký pán nahoře. To byl asi Franz Josef. Takže já jsem šel takovou cestičkou jsem si fotit tady to. Ten svarovský nějaký blázinec. Šel jsem takhle cestičkou a zastavil mě pán ochránce a říkal, že je to jako zavřený, že se tam nemůže a že budu jako money very expensive. Takže naštěstí po mně nic nechtěl, takže jsem zase jednička. Takže jsme ve Svárovském Kuželu a maminka si kupuje. Takže místo pokuty si radši koupím jenom za 20 náušničky, jo? A jenom černý, jo? Ne, jo. Ty jsou hezký. Tak jo.
zakázanou cestou, kde nesmějí cyklisti. No, to je takový malý kozí adrenalin park. Víš? Tomu oni tam mají takovýhle stupínky a tam potom lezou. Až vylezou. Jdeme na nějakou horu, nějakým vozejčkem a něco tam budeme dělat, takže slušná práce. Doufám, že to slyšíte a nefouká moc vítr. Je to normálně vyvolávání ďábla tento. Musím říct, že tady ty koníci trošku jako prdí, jo. Hele, malý hříbátko. To je takový mikrokůň. My se točíme takhle i so. Jsem na pasece motýlka, nejdřív se mu utrhala křidílka, nožičky, tykadla, prdelka mu sama upadla, oh yeah. To oni to vůbec neznají tady ty, no jsou měšťáci, ale my od přírody to známe jako prd. We'll be right back.
Tak dneska jsme zvolili trošku masovější typ výletu, protože v autobuse to bylo maso. Tady je to maso. Jdeme se podívat do ledové jeskyně. Vypadá to, že na lístek to bude maso. Takže dneska řežeme jenom samý maso. Tak dneska jsme zjistili, že dnešní výlet, když mělo pršet celý den, tak není, ale jdeme do jeskyně takzvaně za všechny prachy. Takže nejdřív hustá tlačenice u autobusu, další hustá tlačenice na lanovku, takže si myslím, že to bude pěkný mazec. Nevím, jak to tam takhle tu díru někdo našel v takovémhle terénu. Jak vidíte sami, je to na štýru, možná na bůra, takže tady takhle jsme bydleli a tím to naše putování po Rakousku letos skončí, takže snad někdy příště. Ahoj. Yeah.